Na první prosincový týden děti z mateřské školky Ostravské vysoké školy báňské Technické univerzity jistě hned tak nezapomenou. Už ve čtvrtek 5. prosince se v ní uskutečnil čertí den. Děti měly za úkol do školky dorazit v čertím kostýmu a připravit se tak na nadcházející mikulášskou nadílku. Psychologové totiž varují, že pro děti není lehké se jen tak vydat pro svou nadílku, když vidí čerta. Je tedy potřeba připravit se už předem, například malováním nebo opičí dráhou. Po tomto tréninku už mohl svatý Mikuláš se svým doprovodem do Ostravské univerzitní mateřské školky vejít. My jsme vám tady zdaleka něco dovezli, nějaké dárečky a nějaké čokoládičky a samé dobrutky. Čertí den byl úspěšný, žádné dítě proto nemělo důvod k pláči. Mikuláš tak podle zásluh rozjel sladkou nadílku. Za to si od malých předškoláků spolu se svými pomocníky vyslechl koledy, a to v českém i anglickém jazyce. Děti byly moc horné, byl jsem sám překvapený, že jsme měli prázdný pytel, nezlobili, některé se polepší, slíbili nám to, takže nám se tady moc líbilo. Myslím, že dnešek, kdy skutečně ten Mikuláš, především ten čert přišel, zvládli úplně krásně, nikdo neplakal, takže to bylo pro všechny moc hezké. Univerzitní školka vznikla v září tohoto roku a je určena především pro zhruba 50 dětí, studentů a pracovníků Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava.